Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Paměť. 4 metody k lepšímu zapamatování. Máte-li potíže se zapamatováním a chcete mít lepší paměť, aplikace metod v tomto článku vám k tomu hravě dopomůže. Vše naleznete v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.